Fibriluje, zavoláte doktora. A? Stopenku, Áro. Dobrý den. Dobrý den. Srdeční zástavu, právě jsme zahrali resuscitaci. Můžu vás poprosit? Jo, jo, určitě. Pokračujte v resuscitaci, než dorazíme, jo? Jsme na cestě. Bolest na hrudi. Špatně se mu dýchalo. EKG jste viděli? EKG? EKG, ST elevace. Byly tam elevace, jo? Tak vážení, děkuji, konec simulace, zvládli jste to. V září roku 2019 jsme na naší fakultě otevřeli nové simulační centrum. Tímto se naše fakulta zařadila mezi ostatní, které používají nejmodernější technologie a postupy pro výuku mladých mediků. V SimCentru mají medici možnost naučit se praktické postupy u život ohrožujících situací, mají možnost redukovat tímto svůj stres, naučit se týmové spolupráci a mohou si odnést cenné poznatky do svého profesního života. Mimo Simena 3G pro nácvik akutních stavů máme v našem simulačním centru i simulátory pro vyšetření plic, ultrazvuku srdce a mnohé další. Medici si tímto mohou vyzkoušet simulace napříč všemi medicínskými obory, jak teoretickými, tak klinickými. Srdcem simulačního centra a jeho nejsofistikovanější součástí je umělý pacient Karel, který má životní projevy. Karel dýchá, má EKG, naměříme mu krevní tlak a všechny jeho životní projevy jsou monitorované monitorem životních funkcí. Dokážeme tyhle ty projevy měnit, většinou k horšímu z ovladovny, a na to musí zasahující lékaři, medici reagovat. Dokážou ho zachránit, dokážou mu podávat léky injekčně, do kapačky, a na to Karel reaguje zase změnou životních funkcí. V tomhle případě už většinou k lepšímu, pokud je mu podána správná léčba. Odtud se fungování umělého pacienta řídí. Dokáže pracovat v automatickém režimu, kde reaguje podle předem nastaveného scénáře na zásahy studentů, anebo jim tady ručně připravujeme horké chvilky tím, že měníme neočekávaným způsobem stav pacienta a studenti na něj musí reagovat správným zásahem. To všechno se zaznamenává a následně vyhodnocuje, jestli zásahy byly provedeny podle naučených postupů. Nasimulovaná situácia bola pomerne stresujúca, ale je podľa mňa veľmi dobré, že naša fakulta nám takéto simulačné centrum vytvorila a že máme nejakú možnosť si podobné situácie nacvičiť ešte predtým, ako začneme vykonávať naše povolanie.